versus podcast. Pořad ze světa podnikání, ve kterém zjistíte, co se děje za dveřmi českých projektů a firm. Ahojte, vítejte ve Versus podcastu, jmenuji se Václav Staněk, jsem zakladatel značky Bot Vasky a také spolumajitelem dalších firm Wooders a Begint. Dneska tu máme mého dobrého kamaráda Domču Nábělka, který je zakladatelem a majitelem e-shopu Stilvej a také značky Don Leme, kterou zakládal kolem svého 20. roku. Čau, Domy. Čau, Vašku, děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsi přišel. Chtěl bych začít tím, čím se většinou začíná, a to začátky. Asi to shrnu možná za tebe, ty mi pak když tak oprav, co bylo špatně nebo nebylo. Spolužáci ve finále chtěli řešit a dovážet lidi na koncerty, ty ses k tomu nějak přichomejtl, následně tohle nedopadlo úplně nějak extra pozitivně, s tím, že pak se začal vymýšlet ty své věci. Dostaneme se, co jsi teda vymyslel, nicméně zajímala by mě tvá motivace, co tě vlastně k tomu vedlo, ať už to se připojit ke klukům, nebo následně rozjíždět něco svého. Víš o tom, co byl ten jako hlavní motivátor, který tě k tomu vedl? Ale mám v tom asi úplně jasno. A moje rodiče vlastně podnikali v té době už, nebo podnikali, dneska taky furt podnikají. A takže jsem to měl doma okolo sebe, takže jsem, a to byla jedna cesta, kterou se vydat, že budu podnikat. A v té době já jsem hrál fotbal ještě a byl jsem hodně aktivní v tom, hodně jsem na tom pracoval, chtěl jsem hrát prostě zahraniční fotbal a živit se tím. A líbil se mi ten život fotbalistu. A takže... A líbilo se ti to hraní fotbalu nebo ty auta? A samozřejmě to spolu souvisí, ale měl jsem rád tu hru, nebo mám ji furt hrát. A samozřejmě se mi líbil ten lifestyle a vlastně ukázalo mi to, jak bych ten svůj život asi chtěl prožít. A že bych ho chtěl prožít nějak jako pěkně, a tak abych sám sebe se sebou byl spokojený. A věděl jsem, že k tomu přes ten fotbal je cesta. A já jsem vlastně na té střední začal zjišťovat, že to přes ten fotbal už asi úplně nepůjde do zahraničí, že maximálně do nějaké tady české první ligy, ale by nesplnilo ten lifestyle, který bych chtěl. A že vlastně to podnikání by mi tohle mohlo taky splnit. Takže jsem se v tom začal trošku jako vzdělávat, potkávat se s nějakýma lidma. A tenkrát letěl osobní rozvoj, možná to frisí tak nějak furt. Takže jsem na střední už chodil na nějaké přednášky na vejšku o osobním rozvoji. A Robert Kiyosaki a takovýhle ty jména tam prostě padaly furt. Takže jsem se tam stal takovým členem takový sekty, bych řekl. A pak jsem vlastně zjistil, že spolužáci dělají nějaký projekt, tak jsem se, už měli za sebou, já nevím, 2-3 koncerty, nebo ani nevím kolik vlastně, tak jsem se k ním jako přidal, že jim s ním jako budu vypomáhat. A takhle jsem se k tomu vlastně nachomítnul, jako a to byla nějaká první zkušenost s podnikáním. A to bylo na střední, i přesto jsi pokračoval na výšku, jak dopadla tvá kariéra na výšce? Jo, tak já jsem šel studovat business a administraci, takže administrativu, pardon. Takže jsem to zase směřoval k tomu, na výšku jsem šel z důvodu, abych získal čas, protože jsem neměl jasno, v čem chci podnikat. A chtěl jsem čerpat nějaký studentské výhody, chtěl jsem brát kapesný od rodičů. A takže jsem potřeboval získat čas pro sebe a ta škola mi to vlastně dala, takže jsem ji nedokončil vlastně před bakalářkou, začal jsem psát bakalářku, začal jsem psát první dvě stránky a skončil jsem prostě. Myslím, že mě to nebaví, že to dělat nechci a hlavně už v té době už jsem měl rozjetý vlastně další jako projekt, kterýmu jsem se vlastně musel věnovat. Takže už nezbýval čas. Což už byl e-shop Stilvej. Jo, přesně tak. To ti bylo okolo 20. Proč oblečení a zdali, nebo kde jsi viděl tu, možná bych řekl díru, nebo proč jsi měl jako to sebevědomí se do toho pustit? Jo, tak já jsem úplně v rychlosti, ještě před tím e-shopem Stilvej, měl takový projekt, který už byl lehce oblečení, byly to trička a pro zamilovaný páry, King Queen byl takový trend. A k tomu jsem potom přidal nějaké skladové věci, jako kšiltovky, župany, kryty na telefon a tak dál. Takže to už to byla moje jaká první zkušenost jako se e-shopem. Skončila vánoční sezóna a jsem řekl, že už to dál dělat nechci, že bych chtěl dělat něco dalšího. Takže prostě celý leden, kdy vlastně bylo i zkouškový období, tak já jsem strávil prostě na Google a měl jsem vlastně dva nápady, co bych mohl dělat. Už v té době jsem byl s partnerkou, dneska s manželkou Erikou, a vlastně ona dělala dámské oblečení, tak jedna ta varianta byla, budu dělat pánské oblečení, a druhá varianta byla, budu dělat agenturu pro influencery, budu je zastupovat před firmama. Tam jsem si vyhodnotil, že by to bylo moc práce za málo muziky. A
A v Češce by se to škálovalo, je to prostě dřina, a ten člověk, co se nevyběhá, to nemá. A takže jsem začal hledat dodavatele na pánské oblečení a našel jsem skvělýho dodavatele, s kterým dělám vlastně do dneška. Máme až kamarádský vztah, bych řekl. A takže tím to jako začalo. A zpětně to vnímám, takže jsem asi objevil nějakou díru na trhu. Ne, že by tady pánské oblečení tenkrát nebylo, to tady bylo. Ale ten dodavatel se soustředí na džíny, na denim. A toho tady vlastně bylo strašně málo. Bo vlastně možná tady nebyl žádný e-shop, který by se primárně soustředil na džíny. Možná dneska ani nevím, jestli tady nějaký podobný je. Takže možná víš sám, džíny, já jsem kupoval v Zaře, v Pull&Bearu a tak dál. A nebyla tady jiná vlastně alternativa online. Takže takhle zpětně se to zdá jako díra na trhu, ale neměl jsem to tak promyšlený jako v té době, že bych jako viděl díru na trhu. Takže možná i takové jako doporučení pro lidi, kteří poslouchají, chtěli by něco jako hledat nebo hledají nějakou díru na trhu, tak a já vždycky říkám, prostě se do něčeho pusté a ono potom zpětně třeba to z toho vypadne, že to nějaká díra byla. třeba ne. Třeba ne. Mě se hodně lidí ptá ve finále, jak jako téměř s nulovým budgetem, no mě to bylo 30 tisíc, se dá jako vybudovat něco takového a ve finále všichni pak jako se domnívají, že to bylo z nějakého důvodu, nevím, že ty peníze jsem někde vyčaroval nebo mi je někdo půjčil nebo tak, klasika. U nás ten příběh ve finále zpočátku byl podle mě stejný, že ve finále jsme využili jako naskladňování, asi to dá tím ekonomickým pojmem jako dá just in time, a to ve finále znamená, že vlastně řešíš a nakupuješ to zboží až ve finále v moment, kdy ho máš prodané. Tak ten první King and Queen trička a další byly, pokud se nepletu. Jo, jo, King and Queen, tam to bylo ještě trošku jinak, tam vlastně já jsem to dělal na zakázku, bylo na míru, že tam nemusel mít člověk King and Queen, ale mohl tam mít Vašek a Dominik a mohli jsme si tam dát nějaký číslo, který nás spojuje třeba. Nebo srdíčko třeba. Nebo srdíčko. A tím, že to byla tady ten způsob prodeje, tak museli platit zálohu, já jsem to vlastně dokázal vyrobit a to, co potom dopláceli, tak to už byla vlastně z marže, s kterou jsem já pracoval a potom s tou marží do budoucna, tak samozřejmě něco padalo do marketingu, ale ta marže potom zaučila do těch skladových zásob, kde to byly ty kšeltovky, župany a jak jsem říkal, to už samozřejmě nešlo jako personalizovat dál. Jasně. Takže a ten produkt, ty trička na míru, to tam furt jako zůstalo. Jo, opět prostě jako ve finále jenom takový tip, že existují i business modely, které prostě jdou dělat bez velkého skladu na začátku, což už samozřejmě v tom objemu, ve kterém to teďka máš, nejde. Ty jsi říkal, že dlouho jsi u toho nevydržel, že jsi dělal něco jiného, byl to stylovej. Co tě vedlo k tomu, že ve finále do dvou let nebo po roce a půl si nad stylovým udělal ne nástavbu, možná nějakou odnož a to značku, kterou budu rád, když představíš Don Leme a zároveň si mi zase vysvětlíš, už jsi mi to říkal několikrát, co vlastně znamená Don Leme. Jo, tak já to vezmu od konce. Don Leme je z anglické fráze Don't let me, za to se můžeš přidat Don't let me go, Don't let me down. A tak dále, takže, ale samostatná ta fráze don't let me jako sama o sobě nic jako neznamená, můžeme to přeložit jako nenech mě, ale jako to se to tak jako nepoužívá. A native speakři anglicky tak let me zkracují na lemi, takže kdybychom tam měli ještě to don't let me, tak by to bylo jako správně napsaný. Takže tady z toho tak jako vypadl ten název, samozřejmě k tomu vedla nějaká cesta k hledání tomu názvu. Se můžeme dostat tu další otázky. Jo, takže ta druhá část té otázky byla expanze do Maďarska. A tak samozřejmě chodil jsem na různé přednášky, kde expandovat a kde ne. Tam bylo prostě napřed, buďte jako v ozovkách dokonalý na domácím, kterou potom expandujte. Já toho názoru jako úplně nejsem. Myslím, že prostě není na co čekat. A expanze mě dávala smysl i pro ten vlastní brand, protože vlastní brand a vlastní výroba, tak jsou tam obrovský minimální odběry jako kusů. A já jsem potřeboval prostě, i kdybych to prodával s nulovou marží, tak jsem potřeboval velký trh, kde to prostě prodám, protože ty skladové zásoby v té době pro český trh byly prostě tak velký, že bych to jako neprodal tady. Takže potřeboval jsem zvětšovat trh a věděl jsem, že ta expanze to tak, že ta expanze to splní. A vlastně to vůbec nelitu. Maďarsko je dneska pro nás druhý největší trh, hnedka po Česku. A to mě zajímá, když si probereme ty čísla, tak ve finále, když to bereme jakože stylovej a Don Leme, tak kolik poměrově kdo dělá a zároveň ideálně, jestli teda zobecnit za obě značky, jak je to v rámci těch trhů, tak za to budu rád. Jo, tak Don Leme se nám
Donleme máme 40% obratu, tak, tak jsou produkty Donleme. My samozřejmě Donleme produkty prodáváme na tom e-shopu Stylovej. A v Maďarsku, v Rumunsku máme takový zajímavý koncept, kdy vystupujeme pod Donleme, ale vlastně tam je nabídka toho e-shopu Stylovej. A je to teda nějakých 40% a ten zbytek teda dělá Stylovej a produkty na Stylovej. A teda z hlediska státu, tak říkal, Česko je ten nejsilnější, druhé Maďarsko, třetí Slovensko, nebo? Třetí je Slovensko a čtvrtý je Rumunsko, ale na Slovensku se trošku trápíme, Rumunsko nám roste, my jsme v Rumunsku, myslím, že teďka budeme druhým rokem a pro nás ten první rok tak je prostě tvoření brandu a není to moc jako zajímavý, až po tom roce to začíná přenášet nějaký čísla, takže Rumunsko si myslím, že brzo i přeskočí to Slovensko a Rumunsko je samozřejmě největší krajina, tam je 20 milionů lidí. Takže já si tam od toho slibuju docela dost a teďka je to měsíc, co jsme expandovali vlastně do západní Evropy s anglickou verzí e-shopu na doméně.com a se shippingem do celé Evropské unie, takže od toho si slibuju úplně nejvíc a to by měl být takový krok, který nás osvobodí ve spoustě věce v tvorbě produktu a tak. Super. Jenom možná tady se zastavím v rámci toho, my jsme i s Erikou řešili ve finále expanzi, my zároveň taky jsme Československo, Erika zatím také slibovala posluchačům a mě i sobě, že teda už bude expandovat. Bavíte se doma o biznesu, jak my už víme a jak já vím i mimo to, proč si k tomu nedokopal dřív, nebo proč vlastně jako ještě jako neexpandovala? Tam asi narážíme na nějaké kapacity časové. A jinak bychom asi expandovali mnohem dřív, tam jako není důvod, proč ne. A takže asi to bylo jako o kapacitě. A teďka jsme se do toho pustili, no. Kdyby bylo po mém, tak jsme to asi udělali dřív, ale... Tak to víš sám, všude jsou problémy na těch trzích tady. Je to tak, všechno to udělat dříve. Nicméně ty jsi tady přišel do my a to mi přijde jako fascinující a možná bych byl rád, kdybys... Nějak jako ten váš přístup, s Jirkou jsme to tak moc neprobírali, vlastně toho, vy jste partnery už jste nějakých, nevím, 6-7 let, manželé teda přes rok, pokud se nepletu, a jak k tomu přistupujete, jo? Protože přece jen jako ty zbudoval něco, Erika budovala něco, teď jste pár, jste my a tak dále, tak jestli třeba to manželství něco na tom změnilo, kecáte si do toho víceméně, jestli si děláte nějaké jako rodinné schůzky a sešlosti, kdy řešíte a máte teda to právo si do toho navzájem kecat a tak dále. Tak jak to máte jako nastavené? Protože samozřejmě manželství to všechno ještě více spojilo. Asi jako jo, někde na backgroundu jo, ale my jsme to měli před manželstvím, že jsme to spolu hodně jako řešili, probírali. A takže jako řešíme to jako vlastně non-stop. Já bych řekl, každý den prostě máme, když se vyměňujeme nějaké zkušenosti, a řešíme co a jak, takže třeba expanze do Maďarska a za Erika Fashion, tak prostě to řešíme já, řešíme to prostě společně a i s tím pomáhám. Ono mi pomáhá s dalšíma věcmi, takže je to jako dost propojený samozřejmě a ty firmy jsou prostě zvlášť a každý jako neseme zodpovědnost za tu firmu a každý neseme to poslední jako rozhodnutí. A já prostě za své firmy a ona za své. A takže si tak jako pomůžeme nějakýma zkušenostmi, nějakým know-how. A potom to každý řešíme sám. Máte nějak to nastavené jako, protože vím, že byste třeba začali dělat i dámské legíny, ale to těch dámských produktů nemáte tolik. Erika nevím o tom, že by měla nějaké pánské produkty. Bylo to tak, že jste to měli jako hele, já mám muže, ty máš ženy a teď teda jako lezeš v sobě vám Erice do zelí třeba těma ženskýma legínama. No tak úplně z začátku vlastně, jak jsem tady vysvětloval to Stylovej, když jsem začínal, tak vlastně jako bylo. A Stylovej je čistě pánské e-shop a Donleme, když už jsem začínal, tak tam prostě tam už jsem jako věděl, že to bude i dámský do budoucna, proto i ten název jsem chtěl, aby byl takový nic říkající, aby nikam nesměroval, protože prostě Erika Fashion, tak asi nevím, možná tam by šlo prodávat pánský, ale bylo to taky jako něco moc, ale na e-shopu Stylovej, na e-shopu Stylovej prodávat dámský, no. A taky asi nic moc, a takže ten název Donleme už jako směřoval k tomu, že tam jednou dámský bude a že tam určitě nechci žádný tady ty bariéry, které jsou častý u toho podnikání, už od toho názvu. Takže tam nějaký dámský tam máme, máme tam nějaký legíny, máme tam nějaký sportovní braletky, džíny a potom jsou unisexové produkty, ale chtěl bych tu kategorii mnohem víc jako dělat a aby to bylo jako třeba klidně vyrovnaný s tou pánskou nabídkou.
A... Takže Erice nevadí, že ji polezeš teda do zelí, ale Erika, ať už v rámci názvu nebo celkově směřování, tak nemá v plánu se pouštět do pánské sekce nebo ona ne, ona do pánského ne. A ani to jako nevadí. A my tam jako vidíme trošku rozdíl mezi těma zákazníkama, který já budu chtít oslovit a který ona oslovuje. Samozřejmě tam nějaký jako průnik bude. A, takže možná se tam jako budeme parazitovat na nějakých, ale vždycky říkáme, furt je to doma. Super. Jak přemýšlíš nad jako stylovej X Don Leme ve finále, jestli jako máš jasno o tom, protože na nějakou, jako určitým způsobem je to ve finále jako jeden biznis. Prodáváš oblečení, stylově podobné oblečení, zákazník, předpokládám, že tam je jako podobný, i když vím, že Don Leme ve finále cenovkou je trošku více nahoře, sám zále říkal, jak to třeba máte v tom Maďarsku a tak dále, tak je tam, kdybys měl říct teda jako, jaký ten směr bude, na co se fokusuješ více, čemu věříš více a tak dále. Jo, tak já i ve firmě interně se soustředíme tak 90% času na Don Leme. A stylové jde trošku jako stranou, což mě teda jako osobně mrzí a mám to takovou jako challenge, kterou bych chtěl taky vyřešit, aby jsme tam dostali nějaký kapacity do toho. A stylový by měl být e-shop pro cílovku, střední škola a nějaký nástup jako vysoký. A takže bavíme se o věku 18, 23, 24 a Don Leme by mělo na to navazovat. Mělo by to být vlastně 24, 34. Takovýho, takže Don Leme procházejí takovým vývojem, kdy ty ceny prostě se nějakým způsobem zvyšujou a do budoucna se budeme snažit i tu produktovou nabídku jakoby zestaršovat nebo dělat to pro trošku jako starší a pro víc jako příležitostí, kam se to ten zákazník může jako vzít. Ten důvod je z hlediska marže nebo z hlediska toho, že prostě název Don Leme má větší budoucnost, nebo zmiňoval si, že stylovej má ve finále 60% jako oproti 40% Don Leme, ale ve finále 90% fokusu dáváte do Don Leme, takže prostě jo, je to částečně kvůli tomu, že ty tomu věříš a dává ti to větší smysl. Jo, jo, určitě do budoucna mi to dává smysl a vlastně vidíme to i na číslech, kdy jako Don Leme nám roste fakt jako dynamicky, třeba stylovej. A nastylovají se tady ten covid, nebo i tady ty věci, co se teďka v e-commerce nebo ve světě dějou a má to dopad na e-commerce, tak tam to vnímáme daleko víc než u toho Don Leme. A pro mě Don Leme prostě znamená z pohledu jako biznisu svobodu, tím, že máme jakoby vlastní produkty, který výrobu se outsourcujeme v zahraničí a nám prostě, když vypoví smlouvu výrobce, tak na nás čeká dalších spoustu jako továr někde jinde, klidně přes ulici, je to jedno. A u toho e-shopu stylovej, tam jsme prostě závislí na dvou, třech dodavatelích, který, když nám řeknou, že nám zítra nedodají zboží, tak budeme pracovat se skladem, který máme a už další mít nebudem. Takže tam jako vnímám tady ty biznisové rizika a to byl tak jako jeden z důvodů, proč prostě vlastní brand. Teď to ale říkáš, že kdyby to bylo všechno jednodušší, ten vlastní brand. Nicméně jako za mne v mých očích pořád jako jednodušší něco někde koupit a prodat to. Takže i přesto, že si to ve finále tímhle zkomplikoval nebo komplikuješ, tak bereš, že jako tam je ta budoucnost. Jo, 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 přesně tak. A nákup prodeje je daleko jako jednodušší. A takže jako dávalo by smysl z tohohle asi krátkodobýho pohledu v tom pokračovat, z toho dlouhodobýho si prostě myslím, že ne, že ty rizika tam jsou. A že prostě my tady budeme bojovat a dneska už bojujeme se Zalandem a s fast fashion řetězcama, který jdou do onlineu a s nimi se prostě přetahujeme o zákazníka a u toho Donleme, tak tam prostě my potřebujeme budovat silnou značku, za kterou ty lidi jako půjdou a koupí si to přímo od nás, z našeho e-shopu a budou si to kupovat kvůli té značce. Z hlediska produktového sortimentu nebo jako z té strategie produktové a tak dále, tak mě zajímá strašně, jak nad tím přemýšlíš, protože já si sám jako kladu mnohdy otázku, co je vlastně teďka jako fashion trend a jestli je to to, co mají vlastně jako, já nevím, zrovna, nevím, někdo na nějakém koncertě, jestli zrovna to je ten trend, nebo jestli je ten trend, který už jako byl adaptovaný na nějaké jako většině lidí a tak dále. Tak mě zajímá, jak ty přistupuješ jako k novým kolekcím, jestli se díváš na jako takové přesně ty jako nejdřívější nebo nejposlednější jako trendy, nebo jestli se díváš ve finále to, co se ověřilo v posledních dvou letech, anebo jestli se vracíš třeba, já nevím, úplně jako do minulosti. Jak nad tím přemýšlíš a co možná za tebe je to teďka? Jako... Jo, jo. Tohle je takový jako kámen úrazu, který ve mně se jako pere furt a je to jako brand versus business. A spoustu firm na to pohořelo, že prostě, a v tom fashionu to tak bývá, kdy si protlačují svůj styl, svůj brand a trošku kašlou na ten business a proto jim to nefunguje.
Takže já si uvědomuji to, že musím dělat business. A my třeba produktovou řadu rozděláme do dvou větví. Jedna říkáme interně, která nám business vydává smysl. A druhá, která je trošku víc trendová. A jsou to spíš jako věci, kterým se jako věnujeme a chceme se věnovat. A do budoucna se tomu chceme věnovat ještě víc. Ale nefungovalo by to bez té biznisové, která nám prostě vodí, přivádí nám zákazníky, přivádí nám peníze pro to, aby jsme mohli dělat vlastně to, co do budoucna budeme chtít dělat. A můžeš možná uvést příklady? Jo, tak krásný příklad je to třeba na džínech, kdy dneska v nabídce máme volnější slimfitový džíny, které jsou prostě blíž k trendu. Dneska ten trend je čím volnější, tím lepší, takže nějaký baggy a regular džíny a tak, tak to samozřejmě na západě se prodává jako ve velkým. A v té produktové line, která nám business dává smysl, tam bych zařadil třeba skinny džíny, které jsou prostě upnutý, jsou trošku out of trends, ale tady na těch trzích, kde jako působíme, tak nám to funguje. Jsme tady trošku méně senzitivní na ty trendy a jsou to prostě u nás nejprodávanější produkty. A z toho pohledu jako brandovýho nám to trošku kazí brand, protože my bychom to chtěli jako směřovat víc do toho fashionu, chtěli bychom být víc trošku trendy, ale prostě bez tohohle bychom jako nefungovali. Takže jinými slovy, prostě to, co dělá business, tak je nějaký jako trend, který možná byl jako pár let zpátky, kdy ve finále na něho se adaptovala majorita a ve finále ti u vás nakupují a proto je tam stále musíte mít i přesto, že byste třeba chtěli dělat prostě a dívat se spíš do budoucnosti, než do minulosti. Jo, a přesně tak. Já jsem to tady trošku nakousnul už s tou expanzí do Německa. A v Německu nám třeba tady ta businessová linie produktů vůbec nefunguje. Jo, a kupujou se přesně ty produkty, kterými my se chceme věnovat, takže a mojí snahou teďka je, aby ten západ pro nás byl jako největší trh a aby my jsme mohli dělat produkty jako pro ten západní trh a dostat se do toho stavu, kdy tady na těch trzích, nebo když budu mluvit o Česku, aby jsme toho zákazníka jako mu ukazovali, co na tom západu je. A jak to pak biznesově může fungovat, že ve finále to, co prodáváte letos v Německu, tak za 2 roky budete vyprodávat u nás v Česku a bude to funkční. Vlastně možná, vlastně takhle to jako teďka přemýšlím, jestli 2 roky bude dostačující doba. Dal jsem to jako příklad. Mně se líbila teďka vaše poslední kolekce spojená s šachy. Tu asi bereš jako do toho vašeho brandovějšího, do toho, abyste se mohli vyřádit a není to. Ono je vlastně paradoxy, tu linii, která nám biznesově funguje, tak my nemáme v reklamách, my nemáme na našich soušlech, my nikde nekomunikujeme, ale prostě asi nějaká šeptanda, zákazníci se to mezi sebou říkají, jak to nosej, tak se druhý ptá, kde jsi to koupil. Tak. A to z důvodu toho, že chcete, aby vy jako brand Don Leme byl vnímán jinak než skinny jeans. Jo. To je samozřejmě za mě hezké, jak přemýšlíš, jako jenom otázka, ty sám říkal, business musí fungovat, tak otázka, jestli do remarketingu něco nehodit. Tak v remarketingu to samozřejmě máme. A v opuštěný košík. Já vždycky říkám, já jsem prostě podnikatel, já nejsem jako modní návrhář a proto se nám asi daří víc, než těm jako modním návrhářům. Ale i přesto teda váš hlavní návrhář je? No, nejsem to já. Nejsi? Ne, máme produktovou designérku, Gretu, a já samozřejmě s ní jako konzultuju všechno, ale ona navrhuje produkty. Takže, super. Jo. Takže já to nejsem. Ale byl jsem. A kolik let jsi to byl z těch 6? Tak Don Leme má teďka 4 roky, to bylo 18 září, takže 4 roky. A Greta je u nás 2 roky, takže 2 roky jsem jako kreslil, ano. Ale to bylo vlastně jednoduchý. A já všechny produkty, které jsme jako historicky prodávali, tak já jsem je nosil, některý jako nosím, nebo já nosím jenom náš brand. A i produkty, které tam máme dneska a dávají prostě, jak jsem říkal, biznisový smysl, tak bylo období, kdy já jsem je nosil. Mm-hmm. Dneska prostě ty džíny taky chci volnější, nechci jako skinny. Takže nenabízíme nic, co bych nenosil. Jako. S Erikou řešíte? Je tady jako design ve finále? Představujete si nové kolekce, mluvíte si do toho? Přece jen jako ona logicky rozumí asi více dámské módě, ty bys teoreticky měl rozumět více pánské módě, předáváte si tady jako napříč nějaké info a dohadujete se o tom teda, co není. To se vždycky poháráme, že jo? Jsou tam rozdíly v rámci vnímání. Takže já to nějak vidím, ona to vidí trošku víc vejšky, takže často má jako pravdu. A já jako samozřejmě nechci slyšet a pak jako vydám za pravdu, že to tak je. Ale ideálně, když to vyšumí. Ale jako konkrétní designy, že jsme se bavili o designu trička, mikiny, tak úplně ne, spíš se bavíme a třeba ohledně celé kolekce nebo ohledně celé produktové nabídky, co nám tam chybí, jestli to není moc nudný a tak.
Jo. Spíš jako na téhle rovině, než že bychom řešili jako tuhle mikinu, jako že kam umístíme brand, tak to ne. Super, super. Vrátil bych se ještě právě tady k tomuto, řešili jsme to i s Erikou a zajímá mě teda i tvůj pohled a to rodinný život, domácnost, jako vím a vždycky ty říkáš, já se tam jako, jak trávíte ten čas a ty vždycky říkáš, tam si sednu a tam si popracovávám. Jaké to je prostě jako mít jako ve finále v práci i doma vlastně jako ten samý business, protože vím, že prostě oba dva tím žijete a zároveň není to i třeba tak, že prostě jako se občas tím štvete, že fakt jeden z vás si chce odpočinout, ale vidíš toho druhého vedle sebe ve finále pracovat a jako pak zase pracujete. No, ale nás to jako baví, tak jsme to tak od začátku měli, že jsme prostě každý jako pracovali hodně a pracujeme furt hodně. Teďka třeba víkendy, tak prostě řešíme třeba jinou práci, řešíme to třeba víc jako kreativnější věci než nějaký operativní. A jako, no a jako pravda, každý jsme v jiné místnosti, každý si pracujeme na svém a ty společné chvíle takých jako málo a tam řešíme jako biznis, takže ať je to venčení psů, ať je to nějaká rychlá večeře, a cesta autem prostě, co máme třeba spolu, tak to jsou momenty, kdy se jako povídáme o biznise třeba. Ne, tak vím, že jako občas zajdete na večer a tak dále, že se snažíte i najít občas ten čas, ale mě říkal nedávno kamarád, ten mi říkal, hele, já moji přítelkyni dávám hodně, 8 hodin. Říkám, kdy? No, když vedle ní spím. To je dobrý. To se schovám do budoucna. To se bude hodit. 8 hodin jsem se ti věnoval. Ne, jako fakt věřím, že ty vaše i společné chvíle jako o tom biznesu, tak ve finále pořád jsou společné a tím, že je to prostě vaše vášení, tak Erika dávala hezké přirovnání, že je to jak když si jdete zahrát tenis, jenom tak, že to berete. Ale byla teďka zajímavá zkušenost. Jsme byli na glampingu na víkendu a neměli jsme signál na mobilu. Byla tam Wi-Fi, neviděli jsme heslo. A tak jsme se domluvili, když jsme tam přišli, že ani nebudeme žádat o to heslo, že to zkusíme bez toho. A bylo to jako v pohodě, jako nebylo to, že to. Úplně v pohodě. Takže úplně v pohodě. To je hezké. No a kdybychom měli vypíchnout nějakou teda aktivitu mimo business, kterou máte takovou jako oblíbenou, předpokládám, že na glamping jezdíte každý týden. To ne, to jsme byli poprvé, ale hrajeme badminton. Badminton. Takový jako srandovní sport, kterým se každý směje a potom jsme jako nakazili tady tou vášní pro badminton spoustu lidí kolem nás, takže máme takový party a myslím si, že jsme nakazili jako přes 10 lidí, kteří jako chodí teďka aktivně hrát badminton, takže badminton je fakt super. A takže to máme společnou aktivitu. Yes. A ještě procházky s pejskama, že? Jo, tak asi. Když chodíte s každým zvlášť třeba. Ne, to ne, já mám 3, ona má 2. Jo, máte to rozdělené. To už máme naučený, to jinak nejde. To je dobrý. My jsme s Erikou hodně řešili TikTok, kdy ve finále stále jako se snaží do toho valit a tak dále. Vím, že i ty jsi měl svoji TikTokovou éru, tak jak dlouho trvala, proč třeba přestala, jestli přestala, když nám to prozradíš teda, a jako, jak celkově se na to díval, co byla ta tvoje motivace, co z toho čeká a jestli se to naplnilo nebo nenaplnilo. No tak možná to Erika tady prozradila. Já jsem ji trošku na ten TikTok jako navedl, protože jsem mluvil při venčení pejsku o tom, že prostě bych chtěl točit jako TikTok a mluvil jsem o tom 3 měsíce a pak Erika začala točit. Tak mě trošku to jako sebrala. A no měl jsi 3 měsíce. No měl jsem dost času, to je pravda. A ona potom už, já nevím, kolik už měla jako 10 000 jako followers, tak říkám, tak já jdu teda tak jako natáčet prostě. A vydržel jsem měsíc a udělal jsem možná 80 videí, takže to jako denně bylo tak 2,5 videa jsem prostě průměrně jako dál. A to byl jeden z důvodů, proč jsem jako skončil, že to bylo časově strašně náročný. Jako pro mě to byla druhá práce, já jsem skončil jako svoji práci, jako nebo zaměstnanci šli domů a jsem si tam z kanceláře udělal studio a šel jsem natáčet, pak jsem to stříhal a to bylo jako šílený, tak jako časově to bylo fakt strašný. A ty videa fungovaly, nabral jsem spoustu followers, nebo nějakých 20 tisíc za měsíc, což je docela doplně. Na TikToku 20 tisíc za měsíc, neuvěřitelné. A takže jeden důvod byl ten, že jako časově strašně, a druhý byl, že mě prostě strašně vadila ta toxicita jako těch lidí. A pak mi prostě vadí ten koncept toho TikToku, kdy se vlastně ten tvůrce honí za views a vlastně ten obsah toho videa tak směřuje k tomu, aby bylo prostě aby mělo hodně zhlédnutí. A to bohužel se prostě promítne do každého tvůrce a mě prostě vadilo, že jsem začal točit videa, který jsem jako točit nechtěl a
A prostě jsem je točil a byl jako úspěšný, ale mě to prostě, mě to jako nebavily ty videa. A to bylo o nějaké úrovni jako toho předání, nebo to, jestli můžu říct konkrétní příklad? Na TikToku který... fungují prostě kontroverzní věci, a věci, které vzbuzují diskuzi, a hejty a reakční věci na různé věci, tak to a jsem, máme, já říkám, myslím, že to má jako pravidlo, že jako ten obsah musí být vždycky jako pozitivní, jakože nechceme šířit nějaký negativní věci, myslím, že tam toho je jako spoustu. A takže to od nás ne, určitě nehanit jako žádný jako lidi ostatní. No prostě, aby to bylo jako v pozitivním slova smyslu. A ten TikTok jako se vyžaduje to opačně, bo ta pozornost toho zákazníka prostě má to rád, máš rád taky jako reakční videa, jako kdy jeden komentuje druhýho třeba, nebo... Já moc na tohle nejsem a já TikTok ani nemám, jako, Jo, tak tam to takhle jako prostě funguje. A mě tohle jako by vadilo, já jsem chtěl předávat nějaký know-how, nějaké moje zkušenosti, co jsem si zažil, co umím a to jako předávat a vlastně musel jsem to upravovat tak, aby to mělo nějaký výus, aby to někoho jako zajímalo. Takže prostě to byl jako druhý hlavní důvod, proč jsem jako přestal točit. A máš plán se vrátit? Ale určitě ne takhle aktivně. A 80 videí za měsíc. No vlastně já jsem se snažil držet nějaký 2-3 videa minimálně denně. A tak v tomhletom tempu určitě ne, protože to tempo prostě, to nejde udržet kvalita. Ta kvantita prostě, to neudržíš kvalitu. Takže říkal jsem si, že možná to zkusím na nějaký týdenní bázi, třeba jednou týdně, ale prostě ten TikTok si vyžaduje tu kvantitu a ono to potom už tolik nefunguje, takže i ten tvůrce dostává zpětnou vazbu, že já jsem potom natáčel nějaký, já nevím, třeba nějaký vlog a vlastně to mělo 2000 jako zhlédnutí, jako kvůli 2000 mu to taky neděláš, že jo. Jo, takže tam je takový balanc, který tam, no tam vlastně ten balanc jako není, aby to bylo příjemný pro toho tvůrce a fungovalo to a nezasahovalo to třeba moc do osobního života. A moje TikToková kariéra není úplně u konce, si myslím. Myslím, že tam občas nějaký jako video přidám a shodou okolností mám nějaký zapsaný v telefonu, takže jako nějaký další chystám, ale nebo je to určitě v té frekvenci. No. V rámci tohoto, je to krátké období, jo? Měsíc, 80 videí, ale ty dosahy jsi tam prostě měl, když jako netrávím aktivně na TikToku nějak čas, tak jsem některé videa viděl i na Instagramu a tak dále. Dokážeš říct, zdali jsi jako cítil nějaký jako dopad na biznis za ten měsíc? Protože ty jsi to ve finále ne vždycky jako směřoval na biznis, bylo to spíš o tvojí tváři a tak dále, tak jestli tam nějako vidíš nějaký jako ten dopad i na ten reálný biznis? Já vím, měsíc je malý vzorek, jenom prostě jaký jsi měl z toho pocit? Já měl jsem pocit, že to nemá žádný dopad, protože ten měsíc zase je fakt krátká doba, třeba u Eriky, tam si myslím, že to má obrovský dopad. Potom na tom osobním brandu jsem to samozřejmě viděl, když jsme prostě šli s Erikou na nějakou akci, tak jsem ty lidi zajímal i já, nejenom Erika. Takže tam se to jako cítil, ale z biznisového asi jako ne. No. A samozřejmě sneslo se na mě spoustu tady těch jako reakcí, nebo spoustu nějaký reakce jako byly v tom negativním slova smyslu, takže to možná mělo nějaký dopad, tak možná i negativní. Jo, jasně, že se rozebíraly nějaké věci, které se prostě nemuseli být a tak dále a zároveň, že tě to prostě štvalo, že se řeší nějaké hovadiny, které... Oni prostě tady ty lidi, kteří dají ty reakce, tak toužejí po pozornosti těch ostatních. A hledají právě ty nejpalčivější body. Jo, takže rozumím. To byl ten jako důvod a vzpomněl jsem se na další, ještě na třetí poslední důvod a to byl, že jsem se v těch videích jako necítil sám sebou, já jsem spíš jako tichý člověk, takže to nebylo pro mě úplně jednoduchý jako vylíst před kameru. A vlastně já, když se dneska podívám na to video, tak vlastně lidi, co mě znají, tak jsem od nich dostával feedback, že tam jsem jako někdo jiný, že mluvím jinak. Jinak nevím, jestli jako vypadám, ale prostě jinak jsem podával jako slova, než podávám. To jsme taky s Erikou otevírali téma alter ego ve finále, jak jako mnoho úspěšných si třeba vytvoří jako druhou personu, do které se vžívají, což ve finále ty jsi musel, aby právě jako ty videa třeba byly prostě jako i funkčnější. Jo. Super, důvody chápu jsem rád, že tady máme přesně jako Erika ve finále v tom pokračuje, vidí tam ten smysl a tak dále, takže že je to takové za mne hezké vyhodnocení. A ty jsi říkal, že nemáš TikTok? Nemám, no. Nebo
Myslím, že tam mám jako, že jsem jednou se tam zaregistroval, mám tam, asi se tam jmenuje V nebo něco takového, nějaké rekreační, co šlo, podle mě tam nemám ani jméno a tím, že vždycky běžně nemývám místo na iCloudu, že se mi to vždycky blbě jako zálohuje, tak se mi vždycky aplikace, které nepoužívám, mažou, takže teď si myslím, že nemám ani TikTok jako v telefonu a jediné co, tak vždycky, když moje mladší ségra mi ukazuje, co natočila za minulý týden, ale právě jako vnímám to jako trend posledních dvou let ve finále, nebudu tomu říkat trend jako novodobý. A určitě zvažujeme v rámci biznesu toho, jak prostě TikTok jako využít, nevyužít. A už jenom to, že se tady o tom bavíme 10 minut, tak jako rozhodně TikTokem nepohrdám a právě naopak jako mě to zajímá. No a u mě ještě taková specialitka, já jsem jako byl tvůrce, ale já jsem vlastně nikdy nebyl konzument toho TikToku, takže já mám podobnou situaci jako teď, že ten TikTok jako mám. Ale tak kdybych to teďka vytáhl, podíval se na strávený čas na TikToku za poslední jako měsíc, tak to bude v rámci jako minut, kdy chodím na firemní účty koukat jako do komentářů, co se tam jako děje. No, takže já vůbec jako nekonzumuju, ani jsem předtím nekonzumoval, což třeba i Eriku jako baví konzumovat TikTok, jo, takže proto se v tom jako cítí daleko líp, já jsem se v tom přece necítil. Jo, a samozřejmě ve finále ta konzumace je nějakou inspirací pro ty videa a tak dále, a pak vymýšlet něco bokem a tak, chápu. Pojďme od TikToku. Já tady mám podnikatelské vzory a nedávnou událost, ke které se chci dostat, ale kdybys měl říct nějaké jako české a třeba i zahraniční podnikatelské vzory, kteří pro tebe byli, ať už třeba od začátku tvé cesty nebo během cesty inspirací, tak kdybys pár jmen mohl vypíchnout. A pak se dostaneme teda k tomu setkání. Ty vzory. Tak určitě jako Erika, to bylo pro mě vždycky vzorem. To je krásné. Neříkám to, že to je manželka, ale ona je fakt jako výjimečná. Takže doporučuji sledovat, takže fakt každý její krok, protože to je jako brutál. A hlavně se vemte z toho, že ona fakt strašně pracuje. Takže to je šílený workaholic. Takže určitě Erika. A já nemám asi jako úplně... Ty máš Tomáše Baťu, tak? Mám určitě. Já se nemám jako takhle jako někde pod kůží fakt jako člověka, kterýho bych jako sledoval úplně. Jako třeba když jsem byl fotbalista, tak jsem měl fotbalistu, který ho fakt jako to byl pro mě vzor, ale v tom biznisu já úplně jako nemám. Mám spoustu lidí, kterých samozřejmě respektuju, rád se jich zeptám na jejich cestu, zeptám se jich, jak vypadá jejich jako běžný den, kdy stávají a tak dále, to mě jako zajímá mě prostě, jak funguje, tak takových lidí jako je spoustu. A to samozřejmě hlavně tady v Česku, protože v zahraničí moc jako neznám. A potom sleduju v zahraničí tak majitele vlastně biznisu podobných, který dělám já. Ale taky jich jako několik. Takže já fakt asi nemám jako jednoho, koho bych vypíchnul. Jako máš ty Tomáše Baťu, to nemám. Já jako i mám víc, já mám tak jako i lifestyle, prostě, já nevím, třeba Richard Branson z Virgin Airlines a Galactic, tak ten je pro mě inspirací, prostě jak žije, jak si to zvládl udělat tak, aby jako zvládal prostě ten balanc v životě, zvládal rodinu, zvládal užívat života a zároveň zvládal ve finále posouvat biznis kupředu, i když to na akcích teďka tak nevypadá. ale jako takhle mám. No a teď teda k tomu možná ne českému vzoru, možná ano, ale co se ti nepodařilo, co se prostě stalo náhodou, koho jsi potkal a kde? Tak asi myslíš moje víkendové jako foto s Danielem Křetinským, vlastně jedním z nejbohatších Čechů. A tak to samozřejmě je jeden z těch českých vzorů, který jako tady jako mám. Pro mě je to vlastně číslo jedna nějakých self-made businessmenů, kdy jsme zbohatli v porevoluční době, ale prostě si to vydřeli jako sami. Nikdo jim nic jako nedal, takže za toho vlastně strašně respektu. Zahlídl jsem ho prostě v baru pražském. A tak jsem za ním šel s tím prostě, že je to můj vzor. A šel jsem se samozřejmě pro fotku. A on byl úplně v pohodě, ptal se mě, co dělám, jak jsme velký, jak dlouho to dělám. Takže otevřel si na svém telefonu můj e-shop, koukal na to. Takže máš publicích, tak teďka. No má v novém okně. Doufám, že se přihlásil k e-mailingu. Kontakt na něj nemám žádný. A no, říkal, že se na to podívá druhý den. A tak udělali jsme si fotku. A jen trvalo to 2-3 minuty, prostě byl úplně v pohodě. Byl tam se svojí partnerkou
paní Kellnerovou, takže tam byla číslo dva, co se týká jako nějakého žebříčku nejbohatších Čechů, tak tam nebyl nejbohatší v tom baru. A teda měl z něho prostě pocit jako pohodář? Jo, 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 úplně, úplně v pohodě. Super, to i pro mě by to byl zážitek. Já mám pocit, že mamka s ním studovala na právech jako nějak před 20 a víc jako lety. Já jsem shodou okolností byl vlastně na jeho přednášce na VŠE. To už taky pár let zpátky, jak jsem mu to říkal. A on říkal, že od té doby nikde nebyl, že když viděl ty dotazy, které jako na něj jsou, tak řekl, že už jako nebude někde jako přednášet, se to jako pamatuju, jako, že to bylo všechno o Spartě, že majitel Sparty. Mm-hmm. Tak to bylo furt, a proč jste nekoupili tohle hráče, a prostě tam já vlastně jako před tebou stojí prostě businessman a ty mu pokládáš jako vysokoškolák otázku, proč jste prodal nějakého hráče, tak se mu ani nedivím, že už jako nikam nešel. A vlastně to je takový, taková linka i k tomu jako mýmu TikToku prostě, no, že jako ten člověk chce něco jako předat pořádného, ale vlastně to ty lidi nezajímá. No. A ne vždycky ten veřejný život musí být nějakou výhrou. No vlastně. Super. Já to mám takovou otázku. Erika říkala, že zase tak moc neplánovala jako tu budoucnost a že to tak pěkně jako jelo, tak jak to mělo jet a tak dále. Plánuješ více a kdyby jako na to plánování, kdyby jsi jako vžil do toho tvého 18-letého, 19-letého ty, kdy jsi přemýšlel, jaký ten jako život chceš mít a jak by měl vypadat, tak taková možná až jako extrémnější otázka, ale jak to vnímáš a to, jestli žiješ ten svůj plán nebo ten svůj sen? Jo, jo. A tak já začnu tím začátkem. Erika moc neplánuje, já plánuju trošku víc. To krásně ukazuje i to, že já jsem možná víc jako přemýšlivý člověk. Erika mi to trošku někdy vyčítá, že prostě někde je fakt dobrý zavřít oči a prostě pustit se do toho. A přesně taková Erika, ona prostě nepřemýšlí a prostě jde a pak si řekne, byla to chyba nebo nebyla. Takže já jí tohle jakoby někdy závidím, ona si myslím, že mi někdy závidí. To jsou ty 3 měsíce toho čekání na ten čas. Jasně. A, takže to jsou taky jako rozdíly mezi náma. Třeba to Don Lemon, tak já prostě z toho chci vybudovat globální brand, který bude jako známý po celém světě, takže mám takovýhle nějaký plán, s tím jsem do toho šel, prostě když jsem to začal dělat. Takže i ten třeba e-shop na .com doméně, tak prostě jeden z kroků, který by mě dřív či později čekal. Možná jsem to měl udělat dřív, ale taky se mohlo stát, že bych to neudělal jako nikdy. Takže trošku jakoby víc plánů věci. Snažím se, i ten covid to trošku nahrál v tom, že před covidem jako firmy byly zvyklí plánovat 5 let dopředu a co bude za 5 let, za 10 a tak dále. Ten covid do toho hodil trošku vidle. A myslím si, že dneska firmy jako neví, co, jaká bude teďka vánoční sezóna a jaký bude příští rok. A takže to plánování je mnohem těžší. A takže taky nesnažím se plánovat úplně jako daleko a spíš jako nějaký nejbližší období. A kdybych se vrátil do těch let, kdy jsem začínal, tak já jsem to asi jako neměl takhle jako vymyšlený, ale to už jsem tady říkal. Ale prostě věděl jsem, jakým směrem chci jít a v tom jsem prostě dělal nějaký kroky. A samozřejmě píše mi pár nebo spoustu lidí, že by chtěli dělat taky vlastní biznis, že by chtěli dělat e-shopy, že by chtěli dělat taky vlastní modní značku. A no, shodou okolností včera taky jsem to říkal prostě člověku, s kterým jsem byl na večeři, že jako e-shop prostě není jako výhra a není to jako jeden z těch nejlepších jako biznisů. Prostě a e-shop je fakt jako těžký podnikání a na nějaký jako cash flow a braní si z toho peněz jako v průběhu toho, co to jako dělám, co tomu věnuju, tak je jako fakt těžký a jsou podle mě jako lepší biznesy a někdy je fakt jako lepší udělat si nějakou kariéru jako po dráze zaměstnance a to prostě, když je člověk v managementu nějaký větší firmy, má 100 000 platy, tak jako e-shopař na to podle mě nemůže v životě jako dosáhnout. Jo. Tam prostě to zúčtování je až ve fázi nějakého exitu, kdy to ten e-shopař jako prodá. Tak v tu chvíli jako jo, ale jako abych si žil jako průběžně pěkný život, tak jsou podle mě lepší jako biznesy, než se pustit do e-shopu a modní značka, tak to je úplně jako bokem. Já tu mám přesně otázku. Zdali bys prostě doporučil jako podnikání mladým, teď v e-commerce asi to shrnul, že jako je to těžší a těžší, já s tím souhlasím, myslím si, že když jsme začínali, ať už ty nebo já, tak ve finále to bylo o něco jednodušší než teďka, tak možná jenom zdali bys doporučil založit Don Lemon 2, samozřejmě pod jiným brandem, třeba dneska někomu. Jo. Právě to mám nachystaný. Někomu, koho máš rád. Na tohle já mám právě nachystaný jedno TikTokový video. A to je přesně, že za mnou chodí tady ty lidi a ptají se, jak jsem to udělal a že prostě
chtějí to vědět, jak jsem to udělal a že tou cestou půjdou taky. A já jim říkám, hele, jako nehledej jako tu stejnou cestu, protože ta už prostě neexistuje, tam jsou dveře zavřený, ale hledej ten princip. Takže já jsem třeba vyrostl na sociálních sítích, tak jestli chcete teďka začínat jako fashion brand, tak ten princip je, běžte na sociální sítě, udějte to přes sociální sítě. Ale já jsem tenkrát byl na Facebooku a na Instagramu, kde jsme udělali soutěž o tričko a získali jsme 3000 followers. Jako to. Dneska uděláte soutěž na Instagramu a získáte jako 3 followers, a možná ještě do mínusu. Takže ten princip je prostě, jsme se tady o tom bavili, běžte na TikTok, tam ten organický jako dosah je, takže běžte na TikTok. A já taky vždycky se ptám, jak tady ty mý vzory, ty jsem tady neřekl úplně tak, jak toho dosáhli, ale hledám prostě ten princip, nehledám jako tu cestu, jo, protože prostě po revoluční doba jako nebude, tak si nic nesprivatizuju, jo, ale prostě ty principy, jo, takže to je jako to důležitý a já bych to určitě doporučil mladý generaci, jestli mají ty ambice vzít zodpovědnost za sebe a možná i za další lidi, tak prostě běžte podnikat a připravte se na to, že to není lehký. A já si třeba myslím, že i ta generace bude daleko víc podnikavější a bude možná i úspěšnější, než byla naše. Mám na to takový možná opačný názor než ostatní, mě zajímá schválně ty. A jaký máš názor třeba prostě na tu mladou generaci, protože jasně, že už za počítačema jsou možná méně samostatný, ale můj názor je takovej, že oni si jíždějí ty TikToky, ty videa a tam prostě 12, 13 letý děti dneska koukají na videa třeba i o triky, o investicích, o podnikání. Já jsem o investici jako slyšel až na vysoké škole skoro, no, nebo už na té jako střední, ale protože jsem se o to zajímal, jo, ale ty moji spolužáci jako vůbec. A myslím si, že prostě je to o jedincích a každá ta generace bude mít jako tak jedince. A myslím si, že tady ty mladí, že těch jedinců bude víc. Jako s tím přesně souhlasím, jako konec konců každá firma začala mnohdy u jedince nebo u pár jedinců a světlé výjimky jsou v každých časech, ať už dobré nebo špatné, tak prostě ty výjimky existují. Já jak se dívám jako na mladou generaci, já mám ségru, která má prostě 16 roků a na tom TikToku opravdu ten čas tráví a tak dále, tak myslím si, že jako to, co má dnešní generace, nebo už jsme měli my, ale teď o to více, tak je právě ten zdroj informací, kdy reálně jakoby se opravdu může jakékoliv dítě prostě od té doby, co umí číst ve finále, když to přeženu, jo, tak dopídit jakékoliv informaci a během chvilky. Tvůrců je více a více, kteří se snaží předávat to know-how, prostě v těch 90. se jako nezdílelo know-how, jak se co udělalo nebo ne, možná to ani nikdo nechtěl vědět, ale samozřejmě i tam byly ty světlé příběhy, ale tehdy se vůbec nic nezdílelo a beru, že prostě teďka jako žijeme v době, kdy sdílí všichni všechno, tak jak dneska my se o to také snažíme sdílet něco, co by někomu mohlo pomoct. Takže přesně to si myslím, že jakoby možnost potenciálu mladá generace má mnohem větší, ale to, co já se bojím, tak je ve finále nějaká jako vytrvalost a zkracování pozornosti. Protože já vidím tu jako moji ségru, jo, a ona přesně na tom TikToku jede takto a ve finále už od první sekundy zná ten trend, co to je a jede dál, protože to zrovna nechce vidět ve finále. A možná víc proskroluje, než stráví na reálném jako tom displeji. A to se bavíme o videích, které mají, já nevím, 10-20 sekund. A stejně tak to vidím u písniček. My jedeme autem a moje ségra po minutě přepíná písničku. To nesnáším. já to občas taky dělám, jo, protože pak jako to, ale opravdu jako ve finále toto myslím si, že jakoby zkracuje celé to jakoby uvažování a nějaký jako dlouhodobý cíl pak bude třeba pro tu mladší generaci mnohdy jako těžší, protože ve finále jako chcou ty výsledky hnedka, protože tak ve finále na, jako na současném rychlém světě byly vlastně jako vychováni, jo, že všechno se zrychluje. Takže u tohoto, jak kdyby, já mám tu jedinou obavu, takže myslím si, že můžou být chytřejší než třeba naše generace nebo generace dřívější. Myslím si, že těch informací mají více, myslím, že těch možností je mnohem více. Otázkou je, jak dlouho vydrží u některé té příležitosti, která se jim někdy naskytne. Takže jo, to s tou jako souhlasím, ale je to prostě o těch jedincích, který jsou tvarovaný různýma životníma situacema. My oba dva máme třeba sportovní background, jo? A podle mě zrovna sport tak je něco, co ti tu vytrvalost jako dá, nemyslím jako tu fyzickou, ale tu mentální, že prostě pracuješ na tom svém těle, ale že to jako není jako, že s jednou skočíš do fitka a máš prostě pekáč buchet, jo, ale prostě je to nějaká cesta a vidíš vlastně, že to není ze dne na den a vlastně ti to jako učí tu trpělivost a tu konzistenci. Takže já věřím tomu, že prostě i tahle ta generace bude mít ty jedince, ať už to budou třeba sportovci nebo já nevím, já věřím tomu, že i počítačové hry dokážou dávat jako slušný background a že jsou nějaký střílečky, to jako tvoříš jako, nebo
jedeš, hraješ v týmu, jo, takže zase ti to dává jako nějaký věci. Takže já si myslím, že z toho prostě jako vypadnou nějaký jedinci zase. To, jo, s tím souhlasím a taky věřím ve světlou budoucnost, jenom teďka ještě se musíme popasovat s těmi ekonomickými dopady všemi, které budou a pak budou mít volno. Super, mám tu poslední rubriku otázky na Domču a Eriku. Pokládal jsem Erice stejné otázky, jenom ve stručnosti odpovědět mnohdy je to jako ty nebo Erika a tak dále, tak jdu na to. Jenom mám odpovídat já nebo Erika? Ano, nebo kdo dříve usíná, kdo dříve vstává. Hustý. Tak to už je otázka. Okay. Byl to příklad, ale... No hele, chodíme spolu spát, jako společně. A myslím si, že já usínám dřív, protože Erika má před... Když prostě je v posteli, tak jde hlava myšlenky. Já tohle třeba nemám. Jo. Takže si myslím, jako, že reálně jako já to dřív jako zalomím. A kdo dřív vstává? Já dřív vstávám. Kdo častěji otvírá doma počítač? No určitě já, Erika jako počítač neotvírá vůbec, tady na mobilu všechno. Kdo si více na podnikání nadává? Jako stěžuje prostě. Záleží na situaci, kterou aktuálně kdo řeší. No když někdo prostě plácne přes prsty, ještě přijde nějaká špatná recenze, která si tě jako je založená třeba na pravdě, jak tě to jako mrzí. Takže otázka tak to... vlastně zní, komu chodí víc špatných recenzí? To ne, tak to je jeden jako jeden z těch spouštěčů, že jo, toho stěžování si. Ne, tam bych řekl asi vyrovnaně. Okay. A já se snažím moc jako nenadávat, snažím to prostě řešit, vyřešit a jdu dál. Erika je víc taková emoční a výbušnější. Kdo více plánuje váš život? To asi já. Kdo měl na starosti vaši nádhernou svatbu? Erika. Kdo má potřebu častěji odjet na dovolenou? Erika. Kdo si častěji na večer nalije sklenku vína? Erika. Kdo je větší nervák? Erika. Kdo častěji rozpoutá případnou válku hádku doma? Erika. Oblíbená knížka tvoje? To mám jich víc, ale ve mně nejvíc zanechal Bohatý táta, chudý táta, právě od toho Kiyosakiho v tom období, co jsme se bavili. Erika, oblíbená knížka? Jak působit na přátelé. Jak energy. A pak ještě oblíbený film Eriky a tvůj, jestli dokážeš říct. Erika, podle mě Sex ve městě, já nevím, jestli film, ale tak... Ne, to tak to teď mi dá. Slunce, seno, jasný. Jo. To je její nejulíbenější. Furt mě hejtuje, že jsem to viděl až s ní poprvé v životě. Já neznám hlášky, že mě furt hejtuje. A můj nejulíbenější film, tyho nemám. Já jako nejsem filmář. Nekoukám moc na film ani na seriály. Erika u toho řekla radši FIFU. Jo, radši PlayStation. Nová generace, prostě. Super. Eriky jsem se ptal ještě na něco, je to ve finále v rámci managementu, ale pak ve finále, co by dělala kdyby. Ty jsi v roli CEO tvojí firmy, máš plán to měnit? Chtěl bys vzdát role ředitele, předat to někomu jinému a nevím, balit šunky nebo se věnovat něčemu jinému? To na tě jsem nikdy nepřemýšlel, ale v blízké budoucnosti určitě ne, v dlouhé budoucnosti jako proč ne, ale to se bavíme jako možná... jako 10 plus let. A nad prodejem firmy jsi přemýšlel někdy? Ne. Nad domem určitě ne. Jo? Super. A kdyby jsi měl představit, že bys prostě, nevím, za 5 let prodal domem za nějakou jako hezkou sumu, hezkou jako valuaci, ty bys měl teda ty peníze a tak dále, tak jestli si dokážeš představit, já vím, že možná to ani neplánuješ, ale kdybys musel a kdybys měl, tak co bys dělal? To já jsem takhle nepřemýšlel, protože Don Leme já vnímám jako svůj životní projekt a naopak si myslím, že Don Leme třeba nebude jenom fashion brand, taky jako klišé, tak to nerad jako říkám, ale vlastně chtěl bych, aby Don Leme byl takový jako lifestyleový brand. A ty větve prostě, možná po vzoru právě Křetinskýho, o kterém jsme bavili, tak prostě ty větve jako rozvětvit úplně jinak, takže jsem to i někde jako říkal, umím si představit, že postavíme rezidenci třeba domu pod designem Don Leme. Jo, nebo u těch fashion značek je to i známý, že jo, třeba Versace, hotel a nemovitosti. Takže já s tou jako umím představit, že Don Leme prostě půjdeme do nemovitosti, do dalších prostě větví toho biznisu. Takže Don Leme podle mě se mnou bude jako dlouho spojený
ale jako nevím, co ukáže budoucnost. Takže prodej 100% určitě ne exit, jestli nějaký částečný, nějaký strategický možná, nevím. A muselo by to dávat jako strategický smysl, že jo. Erika nám zmiňovala právě, že by se jí líbilo bydlet někde u tepla. Jo, ale mě by se to taky líbilo. A vlastně tak do budoucna, jste... proč ne, když jako Don Lame bude jako celosvětový, nebo i kdyby jsme byli jenom evropský, tak to už je taky jako velká... Tak jako... se musíte jenom shodnout, kde tu rezidenci postavíte. To máme trošku problém, no, se shodnout. A jo, to takhle jsme se jako bavili. A se podle mě nevylučuje. Co ty a exit? Já exit? Zase mám to asi podobné jak ty. Nikdy jsem nepřemýšlel, ani mě to nenapadlo, ani jsem si to nedovolil připustit, že bych jako 100%... A nabídky byly? Nabídky na 100% exit asi ne, nebo většinou jsem to... Nikdy jsem to jako neposunoval dál, protože jsem vždycky řekl, jak já to vidím, a ve finále, když investorům, kteří to kupují jako kvůli tomu, aby pak udělali úspěšnější exit a pak ještě úspěšnější exit a tak dále, a řekneš jim, že ve finále jako třeba nikdy nechceš ztratit ve firmě majoritu, tak samozřejmě si pro ně jako mnohdy investičně zajímavý, takže jako většinou jsem otevřeně na začátku, když jsme se bavili s investory, jako řekl, jak to mám, a mnohdy jako ten zájem pak se ztratil, protože prostě to nedávalo smysl mě ani jim, takže nabídky byly a nemyslím si, nebo rozhodně jsem v tom rozpoložení, kdybych se dokázal představit, že bych jako Vasky prodal, a souhlasím s tebou, že pokud by Vasky potřebovali externí finance právě třeba od investorů a tak dále, aby mohli udělat ten další krok, aby se mohli zase posunout, tak to jsem tomu otevřen, nicméně pořád to beru, že jako je to má firma a měla být, a chtěl bych, aby ty kroky další byly a dávaly smysl oproti těm, které už byly. Okay. Na závěr podcastu vždycky se domlouváme s mým hostem na nějakou výzvou. Nemáme to vymyšlené, tak to musíme vymyslet teďka. Napadá ti něco, co bychom si mohli, ať už my spolu, jako zvládnout udělat, něco, co jsi třeba dlouho nedělal, na co zapomněl, za co bys chtěl. Rizy jsem třeba navrhoval 24 hodin bez telefonu, ta to odmítla a přehodila to na mě, takže já nakonec mi challengeovala ona mě, nikoli já je, takže je to společné, tak jestli máš nějaký nápad. No, tak já jsem tady jako nakous, že mě vlastně u těch lidí vždycky zajímá, jak vlastně vypadá jejich den, nebo v kolik se stáje. Takže si myslím, že bychom mohli udělat, že bych s tebou jako strávil nějaký den. Bez toho vstávání to nebudeme. Který si vybereš ty. Ale klidně jako, že jestli stáváš v 5 ráno, já stávám jako v 9:30, tak stanu prostě v 5 ráno. Budu prostě v 5 ráno na značkách, pojedu s tebou, kam budeš chtít. Okay. A prostě zažiju jakoby tvůj den a doufám, že vybereš nějaký jako náročný. Takže když jsme neseděli v kanceláři. Včetně meetingu, včetně prostě všeho. To nechám na tobě, ale klidně jako si zúčastním jako všeho. Beru nějakou špičku. All hands třeba, klidně jako tam dám s tebou prostě. Dobře, top. Tak jo, se těším to. Ještě jednou teda díky za otevřenost, za to, že jsi přišel teda, že jsme to mohli natočit. Děkuju moc. Díky moc.